Marga je jakoby v té mý hantýrce rugby bolová hlava. A ona ta rugby bolová hlava má jako jednu takovou lehkou výhodu. Ono to těžiště je jakoby vyvedený jako do stran. Takže ta nástraha, nejenom jako, že se, já vyvolím ještě větší háček, tenhle je malej, ale nejenom, že ten pohyb je jakoby vertikální nahoru dolů, ale ona ještě samozřejmě, jak to těžiště má vyvedený ta hlavička jakoby do stran, tak tu nástrahu to ještě hází jako ze strany na stranu. Takže ten pohyb jakoby nahoru dolů vertikálně, ale ještě v té ose jako do strany. Hele, z propadu, nemáš se vám šoupnout tady 10 metrů od břehu? To je nádhera. Hele, já je mám rád, ty vokouny. Oni jsou fakt pankoši. Těla jste nefak rád. Hele, krásné. A už si vůbec neumím představit, že bych ho jako zabil třeba. Taky ne. Fakt, jsou to rychíře, ty vady, se ten dokonalost prostě. Krásná ryba. Tak jdem.